Čau, já jsem Mirka, vítám vás u dalšího videa tady na kanále Buď safe online. Dneska to bude taková trošku jiná minisérie, kterou jsme si připravili společně s filmem V síti, i proto je mým dnešním hostem tady Aneška. Ahoj. Aneška je jedna z vystupujících, z hereček v tomhle filmu. A společně s filmem V síti jsme si připravili i takový minikurs na našich stránkách, na tady se můžete podívat, kde řešíme různé kategorie a různé témata. Jedno z nich je třeba seznamování, což je vlastně i věc, kterou vy jste prožívali vlastně v tom filmu, který je momentálně v kinech a na který se můžou i naši diváci vlastně podívat. Mě by zajímalo, Aneško, ty když jsi byla v tom filmu, tak jsi používala falešné jméno, nějaké jméno herečky. Jak se jmenovala? Já jsem byla 12-letá Kristýna Junová a my jsme všechno používali jsme zdrobně liny, takže zkráceně Týnka Junka. Týnka Julka? Mm-hmm. OK. To je... Junka. Junka? Mm-hmm. OK. Já jsem myslel, že Julka. Julka se jmenuje naše kolegyně, která s námi taky natáčí videa, ale Junka, OK. Když jste si zakládali ty profily na těch sociálních sítích, jak dlouho třeba trvalo, než se vám ozval první člověk? No, my jsme měli profily na různých sociálních platformách a na některých už jsme ty profily měli před natáčením jako založený rešeršistkama, který nám je založili několik měsíců dopředu a psali si už s těma chlapama, aby nějakým způsobem jako předpřipravili to prostředí a mohlo se natáčet. Ale některé profily jsme zakládali přímo na místě a stačilo pár minut a už stačilo být online a už se nám někdo ozýval. Pár minut a už se vám někdo ozval s tím, že... Jak to funguje, když se ti někdo ozval po pár minutách, jako co ti napsal? Když vy jste žádnou aktivitu jako by neprojevovali v tom filmu, vy jste nebyli ty, kteří by aktivně oslovovali ty predátory, tak co nejčastěji psali? No my jsme se museli řídit kodexem, takže nevyzývat, neflirtovat, neiniciovat ty schůzky, vlastně psát nevinně nějakým způsobem. A takže, jak říkám, stačilo být online a už se nám chodily ze začátku takové nevinné věty, jako ahoj, jak se máš, nějaká snaha o navázání komunikace, ale i právě nám chodily už rovnou hodně explicitní zprávy. Hnedka jako první zprávu, jo. Kolik ti je, už jsi to dělala, tak. Jo, OK. Takhle hnedka první zpráva prostě... To se dělo běžně, no. Ten člověk nečekal na nějaký... Ani vhodný moment, ale už poprvé, než první zpráva, vypálil to, co chtěl. Proč se na to ptám? Vydávali se třeba některý ty predátoři jako za falešný profily? Schovávali se za falešnýma profilama? Bylo tam něco takového? No určitě bylo, ale nás právě překvapilo, jak moc ty lidi, jako, nebo jak nejsou sofistikovaný, jak si nehlídají svoje osobní informace a jak tam třeba vystupují sami za sebe a mají tam svoje fotky svých rodin a vlastně jim nevadí svoji adresu a tak dále. Nevadí jim jako ty informace ukázat světu, když dělají takovouhle věc. OK. Já třeba a společně se mnou diváci tady našich videí, tak dost často řešíme právě falešní profily. To, že třeba někdo má tendenci se právě vydávat za někoho jiného. Dost často je to, že se vydávají za mě, aby si našli nějaký kámoše, nebo třeba jenom tvrdí, že mě nějakým způsobem znají. Už to je nějaká jakoby lež, kterou na těch sociálních sítích my vnímáme, aby se vlastně vetřeli do přízně těm lidem, kterým píšou. Bylo něco podobného tam u vás? Že by si jako ten predátor našel, já nevím, něco na vaší fotce, že jste tam mě nahrali nějaký fotky, on si najde, že tam máš fotku třeba se psem a začne ti psát, že je, mně se taky líbí pes, já mám taky doma psa, můžeš si přijít jako s ním hrát a já nevím prostě, jo. Ano, přesně, no. To se dělo, tomu se říká zrcadlení, takzvaný. Ano. A takže ten člověk si nějakým způsobem projede váš profil, zjistí, co vás baví a je potom pro něj snaží navázat s váma jako komunikaci. A dělá, že má rád to samý, aby se k vám nějakým způsobem přiblížil. Uh-huh.
Stalo se třeba, že by se někdo vydával za jiný pohlaví, že by třeba ti psal kluk a ty bys věděla, že to je holka, že se pak třeba přeřekla nebo něco? To se dělo taky, že spíš naopak, že se muž vydává za ženu. Za ženu, jakože chce být kamarádka. No, že muž se vydává za holku v mém věku, takže v tom filmu jako 12-letou puberťačku a snaží se jako navázat kamarádský vztah a potom třeba stáhne nějaký fotky z internetu, jako nahý fotky z internetu, pošle mi to a řekne, hele, zkus se taky takhle vyfotit, jako já jsem jenom to ze srandy zkoušela. A ta holka to zkusí a v ten moment on jako prozradí, že je chlap a že mají fotky a začne vydírat. A v ten moment, kdy on získá ty fotky, tak přichází ten moment, kdy on se odhalí i on sám svou identitu. Nemusí, může, nevím, no, ale chce víc vlastně. To je takový základní pravidlo těch chlapů, že pořád chtějí víc a víc. Další videa, další fotky, takový neustálej přísun masturbačního materiálu, bych řekla. Okay. Na kterých sociálních sítích jste měli ty profily? Po případě, kdyby si třeba nechtěla jmenovat, tak jestli se stávalo to, že jste si založili ten profil na jedné sociální síti a oni se vás snažili jako odlákat na jinou. Jo? Narážím na to, že zase v tom kurzu nebo v těch kurzech, který máme na webu, tak řešíme to, že dost často těm mladším divákům, třeba i klukům, se stává to, že se s něma seznamují v rámci nějaké hry. Oni ho potkají v rámci toho, že s ním vyhrajou jeden, dva zápasy v nějaké hře a teďka ten predátor jim napíše, ale jsme super kámoši, pojďme si tady přijat na Facebook a tam si můžeme psát a pak to třeba může vyústit v něco jako dalšího. Tak jestli i tohle se dělo u vás, že by se snažili to přesunout tu komunikaci třeba někam jinam? Určitě, no. My jsme tam u nás hodně dominoval Skype, protože my jsme chtěli natáčet ty videohovory. Takže jsme jim dávali hodně ten Skype, když po nás chtěli nějaký jiný, no, chtěli si s náma volat. Ale jinak jsme měli účty na Facebooku, na Omegle, na Snapchatu, na Facebooku, na Lidé.cz. A pak jsme je přesměrovali na ten Skype, kde jsme si s nimi volali. Takže vy jste byli spíš ti, kteří se snažili přesměrovat je na ten Skype právě z toho důvodu, abyste je mohli mít natočený? No, my jsme jim dávali ten Skype, pokud po nás chtěli nějaký jiný jako kontakt. Okay. No, no. Takže tím pádem oni byli ti, kteří si to vyžádali? Byli oni ti, kteří řekli, hele, pojďme si psát někde jinde, nebo pojďme si zavolat? Ano, oni si chtěli volat, chtěli nás vidět. A nestačily jim fotky, chtěli nás vidět přes webkameru, takže... Aby si ověřili, jestli je to opravdu asi jako pravý profil, jestli je tam opravdu ten člověk. Ok, rozumím. Dobře, já si myslím, že tohle to jako do prvního videa jako seznamování by stačilo. Myslím si, že to bylo výživný. Děkuji ti moc za ten rozhovor. Myslím si, že jsi krásně přiblížila tím, že jsi to si i prožila vlastně nějakou určitou dobu, tak jsi to mohla přiblížit našim divákům, jak to funguje, jaký je to zákulisí na druhé straně, že možná se v tom někteří našli a že taky si třeba něčím podobným prochází. Kdyby jo, nebo kdybyste chtěli nějak s tím pomoct, určitě můžete přijít na náš web Buď safe online, máme tam připravený kurz, kde si tím můžete tím kurzem projít, zjistit, jaký jsou nástrahy, co by se mělo dělat a jsou tam i různý rady a doporučení, jak se chovat. Samozřejmě nejčastěji ta úplně nejzákladnější rada, kterou my dáváme, kterou byste samozřejmě využít nemohli, tak je ta, že když vám napíše cizí člověk, o kterým nevíte, kdo to je, tak je nejlepší se ho zablokovat a vůbec si s tím člověkem jako nepsat a nenavazovat žádnou tu konverzaci, protože pak cokoliv se udělá dalšího, tak už se hrozně těžko napravuje. Tady ve vašem případě to bylo záměrně dělané tak, aby právě to do nějaké fáze došlo. Další věc, kterou s tebou budeme řešit třeba v dalších videích, na těch se můžete taky pojat, tak je to, jak to funguje, když se tě snaží takovýhle predátor vylákat na schůzku. Tak uvidíme, co se dozvíme a děkuji ještě jednou, že jsi přišla. Já taky děkuji.